Brány Českobudějovického výstaviště se letos poprvé otevřely 20. a 21. března a přivítali milovníky dobrého vína. Výstava s názvem První jeho české slavnosti vína je totiž úplnou novinkou letošního roku. Zároveň je to i velký přípitek k 750. výročí města Českých Budějovic. Oslovili jsme malé a střední vinaře Jižní Moravy, přidali se k tomu nějaké vinotéky plus někteří větší vinaři, kteří prostě o tom ví, protože s nimi spolupracujeme. A návštěvníci tady mohou potkat zhruba 25 vinařství a vinařů, kteří budou prezentovat své výrobky. Hned u vstupu si každý příchozí mohl zapůjčit degustační sklenku, se kterou se pak vypravil na průzkum. Vybírat bylo opravdu z čeho. Vinaři se předháněli v nabídkách, značka stíhala značku a opravdoví fančmekři si určitě nenechali ujít kvalitní přívlastková nebo speciální slámová vína. My jsme malé rodinné vinařství z Rakvic na Jižní Moravě. Specializujeme se na vína přívlastkové a naší takovou specialitou je Sauvignon. Toto víno, které bylo oceněno po celém světě na všech možných výstavách a je to nejlepší Sauvignon loňského roku v České republice. Při ochutnávce vín nemůže samozřejmě chybět i něco malého k nakousnutí. Návštěvníci mohli vybírat z regionálních potravin, které nesou označení chutná hezky jihočesky. V nabídce byly například škvarkové tyčinky, sýry, různé uzeniny a třeba i klobásky. Každý příchozí si tady prostě přišel na své a málo kdo odcházel s prázdnou. My jsme se přišli podívat, protože to tady je poprvé a syna mám v Uherském Hradišti a tam občas jezdíváme na tyhle ty různý vína, takovýhle ty slavnosti vín hlavně, takže jsem byla zvědavá, jak to tady vypadá. A že se první jihočeské slavnosti vydařily, svědčily i pozitivní reakce návštěvníků, kterých nakonec dorazilo přes 1300. Soutěž do odpadu na téma, co do kanalizace nepatří a neb to fakt nevyčistíš, už má svého vítěze. Středoškoláci z celé republiky se sjeli do Českých Budějovic, aby obhajovali své projekty v soutěži vyhlášené vodohospodáři. Je úžasné, s jakou lehkostí a kreativitou to nelehké téma studenti uchopili a převedli je do srozumitelné, jednoduché podoby. 6 finalistů připravilo většinou video a tak se na plátně odehrávala detektivka, publicistický pořad nebo hudební videoklip. Spojili jsme zábavu i s poučením a dozvěděli jsme se mnoho věcí. Bude to muzikální video. Odkud jste? Jsme z Kolína, ze zdravotní školy. Studentské projekty hodnotila porota, kde zasedli vodohospodáři, specialisté na média, sportovci nebo herci. Je to prostě spousta úžasných nápadů, spousta invence, spousta herecké práce. Takže si myslím, že do divadla by to ještě nebylo, ale na tuhle soutěž velmi dobré. Vítězství a 50 tisíc korun na svůj maturitní ples si odvezl kolektiv studentů z 2. licea Střední zdravotnické školy a Vyšší odborné školy zdravotnické Kolín. Ti natočili videoklip s originálním textem. Když už jsem začal u čističky pracovat a došlo mi, co se tam nemůže vhazovat. Třídění odpadů, tím se zabýváme léta. My to potřebujeme posunout k těm odpadům, které je řada z nás zvyklá vylévat do odpadu. Přirozené téma, když se podíváte zpátky, tak ono třídit odpady, taky to nemělo účinek hned. My věříme, že za řadu let se nám tohle to všechno vrátí, až tyhle ty studenti dorostou do dospělého věku a budou někde pracovat, tak už to všechno bude někde úplně jinde a to je jejich velká zásluha. Organizátoři soutěže chtějí v projektu dál pokračovat a přiblížit téma dětem mladšího školního věku. Už dnes absolvovalo speciální výukovou hodinu několik desítek tříd. Televize Cesty krajem je také na Facebooku. Ještě víc videa od Jihočeského moře najdete právě tady. www.facebook.com/cestykrajem. Staňte se našimi přáteli. Zdravíme televizi od Jihočeského moře! Na Facebooku pro vás připravujeme také soutěže a sestřihy toho, co se do televizního vysílání nevešlo.